Tak, sme na hotelu a nám tu tady je hezky, nám tu prší. Hotel Stará Amerika. No to jde. No teda. Dovolená další. A ještě v dešti. No to. Takhle jsme dojeli ke krčmi, to ještě víc pršelo, pamatuješ? Mm-hmm. Takže to bylo takové tmavé. Dopěč, dopěč. Rychle, běžíme. Hotel Stará Amerika. A tu taky někdo se asi ubytuje, pozor. Tak radši rychle, mizíme. Yeah. Tak je gas, dovolená, konč. Tak. Musím zacinkat na věc. Hady. Tady se cinká. Počkej. Takže lidi, dobrý den. Lidi, vy to máte ještě vidět. Dneska jsme na dovolené opět. Na hotel Astria, teda hotel Stará Amerika. Hotel Astria už byl v Praze. No. Takže musíme tady. A ve 14 se obsluhuje. Mý den. Tyjo. My to jsme jenom dva. My tu budeme dva s babičkou. Takže. I když jsme při... Do dvojky. Tyjo, jedeme. Ale ty tady s náma dědo nebudeš, protože ty jsi tady nebyl. Jdeme navštívit nějakou paní. A takže vám dneska nikdo neotvírá. Jenom chudinka babička sedí v křesle. Dobrý den. Dobrý den. Tak co nám povíte? No tak jsme tady na dovolené, hotel Stará Amerika, dnes jsme se ubytovali, večer půjdeme na večeři a je to tu moc hezké. No tak trošku vidím, že tu nikoho nemáte. Ale mám tady pejska. Takže ten s váma spí ve posteli, jo? Ne, ten má svůj pelíšek. A kde máte druhého vnuka? Vnuk je asi venku, asi tam venku na koupališti. Na koupališti asi ne, když tam prší, že? Ale asi si to tam šel obhlédnout. Asi, ale není tam plavčík, takže tam nemůže. No tak si to obhlíž jenom přes plot. Jak přes plot, jako? A klidně to nafilmujte s otevřeným oknem. Normálně je to koupaliště. A kde toho vnuka máte? Za plotem nikdo není. Tak je asi v lese na houba. Tak my už jdeme zase. A zaplatil se za nájem 1000 a 5000? No, ještě jsme neplatili, až u večeře říkají. Až u večeře. A kde je máte? Koho? Ty tisícovky. Tisícovky jsou dobře schované pod zámkem. Aha, tak to... Sejfu. Vidíme, tady jsou. Sejfu. Tady jsou, a nestřejte mi kuň. Tak zase za rok, naschle, Danu. A ještě tu máte koupelnu, tak to jsem si nevšiml. Oh. A to je co? Je, to je ten kaci. A co to je? Aha. Je takové. Je. Tak jsem celý mokrý. No, tak zase tady jdeme. Jo. Takže já se děkuju za prohlídku a naschle. My musím pokračovat do konce. Tak, jedeme.
Tak, to jsou moje pravé tisícovky, lidi. Tohle jsou moje pravé tisícovky. Tyjo, a jsou pravé. Neužu vám. Koukejte na to. To jsem dostal od banky KB Bank. Už nepoužívám Česové, protože jsou to... Nebudu to radši na... Nebudu to radši říkat. Protože jsou to... Nebudu to radši... A víte, kam s těma tisícovkami vám jdeme? Šup! A ne, tam bych si je nehodil. Tak... Už je večer, lidi. A my jdeme spinkat. Že se tam díváme na televizi, ale k tomu už chci spinkat. Takže teď zhasnu, polehnu, musím si ještě, to se dívám na toho. Vidíte, kdo tam je? Tam je ten od Babovzisk. Tam, vidíte, tam toho fousatého? Takže já vím, kdo to je, ale nemám napovědu, takže vy si to typnete v e-mail to mi k pohybach.seznam.cz. Mi to tam napište, kdo to tam je, jo? Schválně, lidi, schválně. Tak, dobrou noc. Objednali jsme s babičkou teplé jídlo, babička mi to opět nechala v té masi. Tady se normálně může najít, tady na městě si může tady najít v té restauraci, takže dobrou chuť. Takhle vypadá náš hotel, jak jste ze včerejška mohli vidět. Tady máme schůdky. Jak tam je, panele, vidíte? Mňam, a zdarma ještě k tomu. Protože to máme předplacené to jídlo. Ještě, my jsme to si mohli, takže můžete tu pozvat, jestli tu máte rezervaci na jídlo zdarma, tak můžete pozvat všechny lidi, všechny rodiny, jo? Ale musíte mít přeplacené to jídlo. Tu rezervaci. Jinam. Babička se dívá bez zvuku, protože teď nechce, aby mi zablokoval YouTube nějaké komplikace s tím, s filmem, takže
Tam mám svůj počítač, který jsem zadal telefonní číslo, no mi zavolali možná za Radio Impuls. Možná, tady jsem se dělal na počasí. A zase mi to tady píše, a víš, že můj totožnost, no. A tady zase e-mail, jsem chtěl někomu napsat. Tady budu mít vlastně svůj meč, ale ten nebudu dávat na web, protože to mi se zlobil. Tady vidíte můj všechno. No a tady se dělám trošku na co. No, tady se dělám na web, prostě. A tady mám autíčko, no. A tady je Skype, počkat. A tady Tomáš, to mi píš. Chudák, jak jsem odešel. A to bylo v práce, no. Tady mám všechny, hej. To jsou ty moje oblíbené, hej. Tak, a já jdu spát. Dobrou noc. Dobrou, babi. Dobrou. Zapkejeme se a jdeme se dělat do film. Jojda. Tak to zvědivím, až ano. Dobrou noc. Den. No, a teď nevím, jestli ten hokej zase se zlobil. Já nevím, co. No, nevím, kde to vypadá. Ulečko, vy jste mrčivé. Zepřím svým. Tak. Bobička se nejde, takže jedeme do jedničky. Tak, je. Jinak je. Tak já vypadám po ránu. Mám cukle, protože babička mi říká cukle, no. Tak, dobrou chuť. Dobrou chuť, mňam mňam. Dneska bude co uvidíme. Ty jo, ještě. Takhle to vypadá. Ty jo. Teď počkáme. Tak lidi, hodil jsem to. Výborně. Udělal jsem, vidíte tam ty 603 bodů? Výborně. A teď je babička. Tento čtvrtek jsem si to užil a zase babička se tam odpočila. Tak, dobrou noc lidi. Tak lidi, z toho mobilu všechno bylo natočeno. Nebude to na žádné TV Nova. Našel jsem prostě znělku TV Nova. Tady máte za mnou ten pokoj. Co jsem dlouho odhaloval je to, tam ten vody pouštář. Protože jsem vám furt sundával, jak jsem tady byl na té dovolené, řeknu, protože mě bylo za krkem a necítil jsem se dobře, takže proto jsem to nechtěl odhalovat. Takže já děkuji za zhodnutí videa a čau.